Big Bíťák, herec, spisovatel, psychoterapeut s uměleckým jménem Pierre Lachaise. Pierre, dobrý den. Dobrý den. Jaký byste si dal název vy nebo samolepku? Ježíš, to teda nevím, jako to jste mě zaskočil. Na terapiích pracujete s lidmi, s čím nejčastěji přicházejí v téhle době? No tak ono je to asi terapeut od terapeuta, jo. Každý má jiný druh energie a láká tedy asi i jiný druh zakázky. Já bych řekl, že ke mně chodí lidi, kteří skutečně reálně už postrádají svobodu, nemyslím tu svobodu jako institucionální, ta asi na tuhle planetu ještě dlouho bude jí to trvat, než se tady zabydlí, pokud vůbec, ale hledají vnitřní svobodu, jo, tu vnitřní autonomii, tak takový lidi ke mně chodí. Vy vystupujete s Jardou Duškem ve 4. a 5. dohodě v Olomouci. Jak znáte naše město, nebo koho, nebo co tu znáte přesně? Já Olomouc znám poměrně dost dobře, mám jí hodně rád. Z mýho pohledu to je, když vynechám Prahu, protože ta si myslím, že je jako mimo kategorie, tak miluju Český Budějovice a Olomouc. To jsou pro mě města, kterým dává ducha, zejména to, že jsou tady univerzity, studující lidi a tím pádem vlastně jakoby je to živý, svěží a mám dojem, že ty studenti jsou veliký požehnání pro to město. Nevím, jestli to takhle vnímají i Olomoučáci, ale mně se to takhle jeví. A já jsem se tady dokonce seznámil se svojí druhou ženou, která tehdy studovala právě v Olomouci, takže jsem za ní jezdil a dalo by se říct, že to centrum znám dost dobře. Tak je to nějaké místo, kde bychom klidně vypíchli, kam rád chodíte, co máte rád? No, mám hodně rád právě tady třeba tohleto náměstí, který je vedle, kde ty studenti musí prolézat tou dírou, aby teda dostudovali. Tam mi to moje žena budoucí tehdy ještě ukazovala. A myslím, že tady byla příjemná restaurace Pod Limpou. Ta se mi líbila moc. Píšete knížky. Jaké knihy jste napsal? O čem jsou ve stručnosti? Ty knihy se týkají hlubinných témat, protože tam já jsem našel něco, co mi v životě vždycky chybělo a s čím se člověk v té společnosti tak úplně běžně nesetkává. Takže řekněme, že se týkají duše jednotlivce uvnitř nějakého světa kolektivního, kde se ten člověk jako teda nachází a to různými způsoby. Jo. Každá ta kniha si myslím, že reprezentuje trochu jiný způsob, kterým ten člověk hledá sám sebe a možná i jinou situaci. V jaké době ty knížky vznikaly a máte teď něco rozepsaného? Teď máme knihu, která by měla snad už být u grafika zpracovávaná a Milan Buchta, to je můj vydavatel, ten říkal, že tak si myslí září říjen, že už by mohla fyzicky existovat. Ta kniha se týká vztahu mezi lidstvím a božstvím, protože se mi zdá, že tohle je takový typicky tabuizovaný téma, který sice je jakoby ošetřeno z hlediska oficiálního náboženských struktur, ale mně se to jeví jako nedostatečný. Jako každému asi člověku, který se nechce nechat někde organizovat a chce s tím Bohem se setkávat jakoby samostatně a autonomně, tak těm lidem je tato kniha věnována. A název už je venku? Myslím si, že se to bude jmenovat In Deos anebo In Dios. To ještě nevíme určitě, protože to In Deos by směřovalo k nějaký jakoby nějaký monoteismu, zatímco In Dios by zřejmě mohlo líp jako připomínat tu mnohost, která v tu polyfonii, která v tom duchovním světě existuje. Možná naposledy se toho nejlíp dotýkali Řekové, jo, kteří mají ten svůj panteon nádherně barevný a daleko líp vlastně odpovídá určitým částem, určitým úrovním lidské duše. Jedna z vašich dřívějších knížek se jmenuje Den svatého Ignora. Mm-hmm. Tam jsou fantastické ilustrace v té nové verzi, když to řeknu jednoduše. Tady budou taky nějaké? Zvažujeme to právě, protože to téma je takový, řeklo by se, hodně kosmický nebo vesmírný. Jo? Je to jako jednotlivec versus vesmír, skoro by se dalo říct. Tak tam chceme umisťovat obrazy asi vesmíru. Já jsem si říkal, já bych tam moc necpal žádný jednotlivce jako lidi, ale například hvězdnou oblohu, galaxie, anebo třeba hory. Jo? Něco takového, co by v člověku spíš vyvolalo úctu a úžas k tomu stvoření jako takovému. Vás podle mého názoru baví hodně téma archetypu. Ano. Zkusme trošku vysvětlit, co to archetyp vlastně je a proč vás to baví. No, archetyp je určitá úroveň duše a ducha, ve které by se dalo říct, že je jakýsi organismus vnitřní uspůsobení lidské bytosti.
Já vždycky se snažím vysvětlovat lidem, kteří se s tím třeba setkali poprvé, s touhletou představou. Když se narodíte, tak musíte mít žaludek, játra, plíce, srdce. Potřebujete základní orgány, které to tělo nutně potřebuje k tomu, aby mohlo existovat. Bez nich neexistuje, jo? Nepřežije. A v tom duchovním světě takhle fungují archetypy. To znamená, jsou to duchovní orgány vyvinutý zřejmě od nepaměti a vyvíjený velice pomalu a zdlouhavě. To znamená, že jejich proměny jsou taky hodně dlouhý, takže jsou relativně konzervativní, mohli bychom říct na určitý úrovni. Archetyp matky je prostě archetyp matky. Ten se nezmění během dvou generací. Jo, archetyp dítěte, jo, je tady 10 000, možná 100 000 let a taky má určitý charakterový vlastnosti, který prostě má. Takže takhle bych to přiblížil někomu, kdo to slyší poprvé v životě. Vy jste vlastně taky bývalý rozhlasák. V 90. letech jste vysílal na nějakém rádiu. Jak vás to ovlivnilo, zasáhlo? No, my jsme vysílali hodně právě s Jardou Duškem. Už tenkrát se to jmenovalo Rádio Mama. A bylo to krásný. Na tu dobu vzpomínám nesmírně rád. Měli jsme výbornou tvůrčí skupinu takových polobláznů, prostě, na který jsem se vždycky těšil. A bylo i hezký, že jsme vysílali vlastně v rámci teda řekněme veřejnoprávní instituce, jako je Český rozhlas, a mohli jsme v té době ještě, to byl takový třeba 93., 94., ten establishment si ještě tak nesednul, tak ještě jako měl skuliny, kterýma my jsme tam prolejzali do toho éteru, jo? Takže to bylo nádherný. Jo? Opravdu krásný čas. Pak nás teda vyhodili. Vaše kapela se jmenuje Rakousko-Uhersko. Ano. Proč? Možná z podobných důvodů, jako jsou ty archetypy takový konzervativnější, tak i ten náš název směřuje k tomu, že Rakousko-Uhersko nemuselo být po všech stránkách až tak špatný, jak se to snaží novodobá historie naznačovat. Film Povedený kacíř o slavném psychologovi Carl Gustav Jungovi je několik měsíců na světle světa, na sítích. Proč jste ho točil a jaké máte ohlasy? No, pro mě Carl Gustav Jung je osobností, díky který já jsem měl kdysi dost hlubokou krizi a opravdu jsem zvažoval, že úplně opustím lidský svět. Ne nějakou sebevraždou, ale odchodem do lesa, mezi zvířata. Mně se ty zvířata jevily jako mnohem zajímavější partneři než celý lidský svět tenkrát. A první lidská bytost, která pro mě byla vlastně jakoby srozumitelná a hluboká a skutečně inspirativní, byl ten Carl Gustav Jung. Tak jsem si říkal, no jestli mezi lidma žil někdo takovej, tak to s tím lidstvem ještě nebude tak ztracený. Takže to je můj silný osobní vztah k tomu muži. Pak jsem začal zjišťovat, že nejsem teda sám, kdo docenuje jeho kvalitu. Což mě nesmírně potěšilo a v téhleté době bych řekl, že Jung je někdo, kdo skutečně jakoby ukazuje cestu do nějaké budoucnosti. Takže proto vzniknul ten dokument a ku podivu bych řekl, že ohlasy jsou velmi příznivý. Do dnešní doby to má přes 100 000 zhlédnutí. Protože nás lidi vlastně podpořili, jo, poslali nám peníze a tak jsme jim ty peníze vrátili tím, že jsme to dali volně k užití. Nechceme na tom nějak rejžovat. Jo. Takže jako to, co lidi nám k tomu jako sdělujou, je veskrze laskavý a příznivý. A mě vždycky zajímalo po shlédnutí filmu nebo podobné přednášky na tohle téma, kdybyste se potkal s Jungem, o čem byste si popovídali? Co by vás zajímalo? To je velká otázka. A kladl jsem si ji mnohokrát. Asi bych se ho jako první ptal, protože nebylo by pro mě tak podstatný, jaký je jeho vztah k Bohu, protože si myslím, že ten o něm nějak vím. Myslím, že to jeho dílo o něm vypovídá. Ale zajímalo by mě, jaký je jeho vztah k němu. V dnešní době je možná teď nevím, je to spíš zase vlastně otázka. Jestli je v dnešní době těžší poznat, co je dobré a co ne, co je správné, co není správné, co je dobro a zlo. Máte na tuhle otázku nějakou definici nebo fintu, jak to rychle poznat? Doba je rychlá. Já si myslím, že když člověk zůstává v sobě, ve svém těžišti, neopouští svoje vlastní centrum, tak tuhle otázku ani řešit nemusí. Protože pokud jsem sám v sobě,
pak je skoro jedno, jak to kdo posuzuje nebo jak to kdo vnímá. Jsem prostě, řekněme, vycentrovaný, koncentrovaný, soustředěný. To se mi zdá být důležitý a přesně narážíte vlastně na přesnou věc, protože ta doba tím, jaká je, tak se snaží právě člověka vyhodit z toho těžiště, z toho centra. Takže já bych se tolik nestaral o to, co je jako dobro a co je zlo, ale jestli jsem sám v sobě, jestli jsem jako autonomní. Jako muzikant a improvizátor hrajete v divadle Kampa improvizační představení Malá vizita. Je to úplně bez přípravy? Mm-hmm. To je čistá prostě volná improvizace. A mám dojem, že teďka v poslední době my jsme nemohli tam pouštět diváky. Myslím, že jsme udělali čtyři, pět představení úplně bez diváků. Zpočátku jsme byli zvědaví, co to bude, když tam, přece jenom, že máte diváka, jako to je partner, že on vás vlastně do jistý míry doprovází a prostě jako vytváří, spolu vytváří vlastně to pole. A teď najednou tam nebyli ty lidi. Ale mám dojem, že nám to teda aspoň z mýho pohledu, mě to víc pomohlo zase ještě víc vnímat toho Jardu jako partnera, protože když tam nikdo jiný není, tak máte jeho jako toho diváka, jako toho aktéra, jako toho účastníka, partnera. A z mýho pohledu, právě co se týče autonomie, tak to vnímám jako plus, jako veliký plus. Když jsme teďka zase znovu hráli pro diváky, tak já mám dojem, že to je samozřejmě, ať si o tom divák myslí, co on chce, ale můj dojem je, že to je o kousek dál. Tak to je zároveň odpověď na otázku, jak se vám hrálo v době covidové, tak možná lehce navážu, co vám ta doba vlastně dala, vzala, naučila, co z toho jde, spíš jako do plusu. Do plusu bych řekl, že je to ta introverze posílená, to znamená přesně to, co ty lidi jako furt vyhazuje, jo? Že musí mít ten výkon a někam běhat a vstávat a vyhovovat a splňovat očekávání a reagovat. Jo? Jako to všechno si myslím, že bylo velmi utlumeno a člověk musel zažívat to, čemu by se normálně nejvíc ze všeho vyhnul. Být sám se sebou. Být sám se sebou. Takže já vnímám toto jako nesmírný plus. A jsem teda zvědavý, jestli to bude vidět i v tom našem společném prostoru. Na to jsem velmi zvědav. Opakuje se historie a má to třeba souvislost s tím archetypem, že jsme prostě ve spirále? Historie se samozřejmě bohužel opakují, což bych řekl, že svědectví jisté nepoučitelnosti toho kolektivu. Řekl bych, že jednotlivec má možnost daleko optimálnějšího vývoje, protože právě, ale bude jistě v nějakém dialogu s tím kolektivem. Jo? Nemůže nebejt. Ale jinak bych řekl, že skutečné změny kolektivní zatím bohužel probíhají pouze v rámci nějakých vlastně selhání, katastrof a takovýchhle věcí. Takže jako, ale když se na to podíváme z širšího úhlu pohledu, tak bych řekl, že rozhodně mentální rovina kolektivu, když bych jí srovnal třeba se středověkem, anebo s nějakým typem jako pohanskýho člověka, anebo antickýho člověka, tak já bych řekl, že jsme dál. Že jsme opravdu jako, nevím o kolik, ale myslím, že dál teda rozhodně jsme. A to je to, co nám ta doba má ukázat? Vidíme za horizont kousek, nebo vy máte tam nějaký náhled? Víte co, v tuhletu chvíli je bohužel nutný konstatovat, že systém, ve kterém žijeme a který tady je 10 000 let, došel na svoji hranici a on už dál pokračovat nemůže. Jeden německý filozof řekl, že tento systém už se nedá rekonstruovat, už nelze ho rekonstruovat. Jo? On ze své podstaty je mrtvej. Což já vidím jako nesmírně pozitivní, skutečně jako optimistickou zvěst, neboť ona říká, toto skončilo, možná, že to trvalo 26 000 let, jo, ten celý veliký cyklus. Ten prostě nenávratně zmizel, začíná nový kolo té spirály a vše, co bylo mrtvé nebo nefunkční, prostě odchází. Jo, takže možná, že přesně současná doba je složitá v tom, že jako, když se podíváte dopředu, tak v nejlepším případě vidíte mlhu a možná skrze tu mlhu prosvítá nějaký světlo. Lehce neurčitý. Jo. Tak, ale někdo se děsí toho, někdo z toho má fakt jako upřímný strach. Vidíte, že ty staré struktury se snaží udělat všecko možné pro to, aby přežili, aby dál mohli jakoby existovat, alespoň iluzorně.
ale v tomto smyslu bych řekl, že je rozhodnuto. To už jako pokračovat nebude. Horší se to k lepšímu. Čím horší, tím lepší. Ale on si to člověk uvědomí, když vidíte třeba fakt nějakou úroveň katastrofy, kde všechno jako zmizí, padne, zhroutí se, ale skrz to už prorůstají nový výhonky. Zdravý, silný. Jo, jako to je to, co už dneska je vidět. Jo. Je to poměrně zřetelný. A jako terapeut mám tu výhodu, že mluvím s lidma o samotě a oni mi to všechno jsou ochotní teda sdělovat. Jaké bude vaše léto? Léto je takový pracovnější, protože předpokládáme, nevím do jaký míry, mylně nebo správně, že naše sezóna, která běžně začínala v září a končila v červnu, tak v tuto chvíli začíná v červnu a končí v září nějakým lockdownem. Takže jsme to úplně otočili a spíš teďka máme pracovnější to léto. Tak ode mě vše, Pierre Lachaise, děkuju. Já taky moc děkuju a všem přeju všechno nejlepší k jejich životu.